Takže zdravím všechny, vítejte u dalšího videa, dneska si opět zahrajeme Chicken Horse s Flygarem a se Strakem, doufám, že si to užijete, už to nadále nechci zdržovat, zatím čos! Jakou dáme vůbec mapu? Nějakou, farmu jsme dávali jako... minule, něco jiného. Co jsme dali? Hej, ta pyra... Ja, chlapci, já... Pyramida byla ne, já nemám rád pyramidu! Pyramida je výborná. Já si vůbec, čím to ovládáte? VSAD nebo šipky? VSAD, VSAD, shift, mezerník, prosím. Tože, co to děláš shift? Shift, mezerník. Sprintuješ. Tože! Jinak některé věci nepřeskočíš bez sprintu. Já vím. Melika, já si říkám, že jste viděl srandu. To je vůl, dělá neskušený, jo, aby nás pak rozdrkila z vás, ha, já ani nevím, že se tady sprintuje, porazil jsem vás, já jsem Radek. Je to Ostravy, tak, teda no. Už nejsem z Ostravy. Okej, okay. Tak to jo, jdem do akce. Když ten med tam, co to tam je, počkat, cegra. Co už jdete pauzy, pánové. Počkat, lidi. Já nejsem rozehraný. Díky za body. To je super, jen tak na začátku už. Já jsem se chvilkou probudil, OK, musíte na mě lehce. Vaxi, já jdu na chvilku spát. Co to Vaxi, je? Vaxi, cože, já už jsem skill se postarat dneska o děky, natočit čtyři videa a ty vstáváš teprve. Jak se s tím točí? Co to je, to je nějaká linka? Ečko, kvěčko, myslím? To je Fallout Anniversary Edition. To je Albert Einstein Edition. Tak, mám minci. Jo, to byla jakože velká bomba. Víš co? Tak. A jo, jako na ničení věcí, já jsem jo, si jo. Říkal. Jo, takhle, já už jsem si říkal, no. No ale ne, pročo? Padněte, padněte, no. Nebudem žádný padání, sakra. Aspoň mince. Ale no, coin máme. Coina máme. Pak s nám nějak zůstává pozadu ten mýval špinavá. Tak když počkej, co to je tohle? Bugstrix. Vždycky bývá takový špinavější. Ty brďo, ale wow. Počkej, proč to dává tolik bomb? Každý den, sakra, dovol. Do toho. Tak počkej, jo, dáme to takový malý ubrašung, takový malý překvapku. Ta hra ví, že ty dokážeš tady dělat bordel, že to bude potřebovat něco velkého na uklid. Jo, tak tohle bude celkem. To je úplně to jenom víš způsob, jak si uklízet pokoj, vždycky tam hodíš. Ne, to mě zabije, kámo! Nějakou atomovku a dobrý. Doufám, že ne, tady je ten met. No pojď, Flygare! No prčic! No půjdu Bugstrixy, ale do cíle. Ne do prkvajkoty. Kolik máte na tom hodin, prosím vás, ještě předtím, než teda zaškodá? Hodin? Já to počítám, ani hodinu, je to v minutách 42 maximálně tak. Můj Steam účet říká 102, no, je to špatný. Bože, 102 jako... minut, jo. No, 102 minut. A jo. Já jsem přirozeně talentovaný. Pak si na tuhle hru nepotřebuješ trénovat, tady potřebuješ akorát celský rozum. Jsi mi blokl ten můj puk. Počkat. A jo no, to je pravda. No, to je dobrý, to je dobrý. Já musím Počkat! Takové spíše melodrama. Jak to dal? To je takový melodrama. Flygane, kašle na to. 250 hodin v Super Meat Boyovi. No, aha. A jedna doba. Flygane, jak jsi ještě skršil, ne? Já doufám, že jako takový to nevšímejte si mě. Tady takhle propůjou. A ještě jeden. Já si myslím, že jsem žel vám mám brnění jako na zádech. No, to je nádhera. A pak zastal body a kruci. Takový přírodní brnění. Já mám pocit, že jsme měli zažít rád bomby. Jak já rád říkám, cirkulárka ještě nikdy žádné zvíře nezabila, takže... takže to dám tady. Hlavně to nás neblokněte ten puk, to bude úplně vražda. Počkat, jo. Takhle to mám udělat, jo? No, takhle to jsem zvědav teda. Tak teďka to je nedatelné, i když? No teďka to hodně nehratelné. Nedatelné, nějaký narážky na youtubery zas. Stero. Jo no, Stero, protože jsem být tak agresivní. Stero, tady nejsem. Počkej, s půlkem jako to si děláte prdel, ne? To není Stero. Alert. To si děláš prdel, ne kámo? Ty jsi to dal! Yep. Ej, ale tak tohle bych nechtěl být v vašich pozicích. Jsem velmi rád, tančím tady na jamce. A tak to taky zůstane. Jo, jak jsi to udělal? No, no, výborně, chlapci! Jak jsi to udělal? Já vidím čísla, já nevidím tu hru, já vidím jedničky a nuly. Ale spíš ty nuly v téhle případě, jak tak na vás koukám. No, wow. Backstage to je to, jo? To je okay. Stero, co se s tebou stalo, kámo? Nějaký... Nadhera. Nějaký agresivnější dneska. Toxický. Já jsem rozjetý, víš co? On přišel z fitka. Takže taky ještě napumpovaný. Dáme waterfall, ty mě bavili vždycky nejvíc. Waterfall je těžký, ale pojďme. Pojďme na waterfall, ten byl super, ten je vždycky. Waterfallek. Waterfall? Kámo, nedáme tam score balance, nedáme tam něco menšího pro Staru, to by možná fér, ne? Promiňte, že jsem tak dobrý. Jo, kvěčkem, jo, jasně. Ale tak Bugstrix, si tvůj kanál stejně není založen na tom, že to umíš ty hry, ne? Přece jsem slyšel, takže to je jedno. Wow. No Fly, ten tvůj ale taky ne. Cože? Já jsem viděl, jak jsi hrál tu pifu. Ty sám tomu nevěříš.
Takže si doufám, protože hraju Fifu. Fifa to je něco jiného. To je Niemand! To je Niemand! Ty vole, držu! To se je úplně nádhera, tyhle první body. To ani neuploadené, protože by to muselo být na Pornhubu v kategorii znásilněn. Wow. Pane bože, moment, já si tady něco hey, vpiknu. Já jsem takový ty fázi, že já to nejsem schopen dát jen dvůli tomu, že mě znervozňujete, dvůli tomu, že jsem to zatím nedal ani jedno. Ale to říkají všichni, vždycky ti sportovci po prohraném zápase. Ale byli tak, jsme znervozňováni to... těma vuvuzelama. Teď jsem to trošku, myslím, udělal na různě. Já. Mě napadá jediný způsob, jak to udělat. Kámo, to, počkej, mě napadá jenom způsob, jak to udělat takhle. Oh, shit. Hey, hey, hey. To prdele! Nice. To nejde! Oddělej ten podělaný met. Tohle je ultra hard teďka. Já ten met nechci. Počkej, tak tam dáme, co jsme jeho tam mohli dát. Dáme tam schody. Schody do nebes. Tak. Počkej, já jsem to placenul už, ale no tak. Kam to dal sakra, a jo! A to není tak špatné zase na druhou stranu. Někoho to pravděpodobně potrápí. Ať jo, počkat, no, co? Ty jsi použil tu moji platformu, kámo. Já použil, proto jsem běžel první. A tak to je lehké i bez ní. I když... Já myslím, že když teďka vyskočí... No, přesně takhle. Ale bacha na ten vrták, ať tě to nerozmývaluje. Kámo, bože, a můžu vůbec jít nahoru, nebo ne? Můžeš, jo, jde to, ale musíš si to prostě načasovat ten jump hodně dobře. Moment, já to dám. To dáš, Baxi, já ti věřím. Pojď, vole! Pojď, ale býval! A nebo? No, už jsi skoro. Kámo, řekni mi, jak mám skočit takhle nahoru, takhle to nejde. Ale podle mě máš ty jedinou možnost, a to je vyskočit jak kdyby teďka doleva a odrazit se od té vrtule, ale pozor, nedotkni se té vrtule, musíš tě horní plošky. Doleva a odrazit se, tak jak skáčeš teďka. Já tě chápu, ale je to celkem dost šílený plán. Je to brutální jumpery, no. Já bych tam vzdal prostě. Žádný give up. Když ta hra pozná, že už jsi na váškách. Tak pojď kam. Já ti věřím. Odraž to teď! JOU! Oh, dobrý, přes to dokázal. Pojď. Už se necítím. Ty jsi to dokázal. Jak to sakra dal? To udělám. Co teď tohle dělá? Teď tohle může taky dělat něco dobrýho, ne? Tohle dělá pích, Baxi. Co se stane, když to nejsem třeba? Když to otáčí, podle mě. Baxi, ty osny většinou udělají pích. Pích. Pích a pytel pisk? Nebo ne? Běží liška k táboru, nese pytel za zvoru, ježek za ní utíká, že jí pytel rozpíchá. Krása. A teď jak, já proto jsem skákal první. Teda vždycky tady zneužije ty dveře, který se otevřou jenom jednou. Hej, počkat, já vím jak, podívej. Oh, fly, to tě rozmačká, bacha. Dobrý. Ne, proč ne, takový zmatek. Kámo, ale. Hej, počkat, tady jenom jeden, jo, teďka. Jak jeme, lichane? Jak jsi to udělal, kámo? To si děláš prdel ze mě, ne? Tohle bylo celkem kruté, ale... Ale jak vůbec takhle zdaleko, jak můžeš skákat do plusu, ne Baxi, do minusu? Klidně se mě ptej na další otázky ohledně života, odpovím na všichni. Zeptej se mi na otázku, odpovím tři. Kámo, ono to jde, já mám největší chuť teďka spáchat se vraždu jenom. Tak to udělej. No, jsi na dobré cestě. Dobrý. Tak jde dneska? Já nechápu, jak skákáš, jako kdyby po jedné platformě bys mohl skákat nahoru, bez toho bys paralelu, to vůbec? Baxi, příště se radši zabíj, než spáchat sebe vraždu. Já myslím, že jo. Radši počkej, se zabíj, než spáchat sebe vraždu. Lepidílko vždycky pomáhá. Počkej, jak bych to? No. Jak přemýšlí, kam to dá? Jo, tak. Oje! Trefám. Pak si připisuje body za past. Někde ty body musím nafarmit, hochu. No, kruci, ale tak tohle je zasloužené. Ty. Tě rozmáčká. Já bych použil tam tu platformu, že? Já proto bych jsem běžel tak první. A já si tam dal lepý dílko, to chci vidět. Ale dobrý, jakože téměř to měl. To se nedá vůbec vytajmovat, nebo dále, je to... Hodně blbé, no. Je to strašně. Ještě coinu, prosím. Ty stačí ještě jednou. Tak coina ještě. A bude to. Prčic, počkej, to musí být trošku složitější. Mám úplně zabít celý competition. Počkat. Pojď. No, nedávejte mi Jagra. To bude dobrý. Jo, jedno jen ne Jagra. Oh, pojď, zdrej.
A sakra, to nikoho nezabilo. Lol. A jak se to... Pak si musíš. Maxi, jak... když to nedáš, tak se vyhrál. Dáš, to není těžké. Hlavně bacha na tu černou díru. Jo, však ta hokejka trefila přímo do palice. Bra, a jak jste to teďka dali? Ale prostě to proběhni. Musíš vyskočit na to a tam vyskoč, na, vyskoč no, tam jak? Teď. Stero, prostě to proběhni, no, prostě to proběhni. Tam do té černé hlavně se toho nedotýkej. Musíš tam proběhnout co nejníž a zároveň nejrychle. To je teleport do jiné dimenze, do dimenze, kde si vyhrál, to jsem se nevěl stát. Zníš trošku. Teď jsem prohrál. Už díváš si to flygunem? Ne, ty jsi to taky dál. Sudden death. Oh, sudden death, tak pojď Stero. Oddělej ho, kámo. Oddělej ho! Proč mi nikdo nefandí? Ty jsi zlá kočička. Ne! Stero! Ne! Ultimátní chameleon. Zvykej, to už nezažiješ nikdy. Dobrá práce, to prčic, já jsem chtěl být ovečka. Tak co dáme teďka? Rooftopy? Rooftopy byly taky fajn, že jo? Jo, jdeme na rooftopy ještě. Oh, party boxy! Já to nemůžu vzít odsud. Dobrý. Jo, můžeš. Já jsem... Co bys tady tohle, jo, to jsou dveře, že? Na šipkách to nejde, počkej, tak počkej, já tam tady. Dej to prosím někam doprostřed, Maxi, aby to bylo... Jo, Maxi, ty jsi inženýr. Inženýr těsto, vole. Počkej, to možná bude. Inženýr platina. Nelze, i když? Lol, Stero. Ale tady z toho zase nedostanu už nikdy. Chlapci, jak to ne? Chlap, to dáme, pojďme, to natajmujeme pořád. Jak asi, to, počkej. Máme ještě tak 3 minuty, než nás to vypne, to stihnem. Ok, dobrý. Cože? Flygary chřipnit, jo. Já ještě žiju. Hej kámo, tam to nejde, ne? No, vás? Jako do té malé díry určitě ne, ty můžeš maximálně vyskočit tady jako bokem. Ale já věřím, že by to teoreticky možná šlo. Skoro už tam byl Sterak, no. Ty vole. Teď padáte dolů. Aha, počkat. Oh. Tam mi neříkej, že to nedáme. Moment. Mě už úplně bolí malíček z toho shiftu. Ok, tak ne. Dejte mi 15 minut, chlapci. Jestli to dáš, tak... Tak? Budeš play of the... To bude play of the game tady tohle. A to seru. Jako asi to nejde, no. Tohle bylo příliš. Když jsme tam nedávali ten podělaný blok, kdo ho tam dá? A ten blok tam právě měl být. Nějaký inženýr žláza. Jej. Dejte tu bednu doprostřed. No, jak se tam schovává tu coinu, ne? Hehehe. Počkej. Dobrý. Oh! Cože? Jak? Maria pano! Ne, moje coina! To jsi však jí měl starák, vole. O, oh, ne! Ale já jsem ji neplacil, to mám si good luck. To si děláš, že je to jsi no, ty, skoč. Ne. Zabij se. Pozereš to. Ne. Nikdo tě nemá rád. Dej si na čas, je to v klidu, to dáš. Nikdo tě nemá rád. Počkej, proč já vlastně? Usmíj se, Buckstrixy. Usmíj se, Buckstrixy. Nikdo Stero, tě nemá si, že je to vůbec jako fyzicky možný? Nikdo jako tě nemá rád. Při hodně velkém štěstí, jo, ale... Hej, tyka jsem tam skoro byl, že? Viděl jsi to? No, právě. Nikdo tě nemá rád, skákej. Čekat. Nikdo tě nemiluje. Skákej. Nemá kamo... to smysl. Flygare, ty mi nepomáháš. Posereš to. Posereš to. Hold back to give up, nebudu give upovat. Teďka. Hej. Oh, už je olizovali paty z toho pekla. Pojde, máš ještě spoustu času. Kamo, ale... Pšt, nechte mě soustředit. Já jsem měl nějaký zlý sen, že Buckstrix nějak se snažil skočit na něco, kam nedoskočí. Tak ježiš, nějaký špatný sen tohle prostě. Jako Bucks to hraje na čas, já budu muset za hodinu odejít, takže vím jak chce vyhrát. To byla skoro spánková paralýza už. Steru na to. Steru na to. Jdeme dál. Steru na to. To solo mě to nemá tu coinu, já to beru pozitivně. A to mě netěší, tam to oh, solo. Já mám dáreček, já mám Überraschung pro vás, pro všechny. Já tu mám Jagra pro vás. Jagra. Kámo, ale já... Kdo tam měl ten coin? Ona totiž zůstává, když zemřeš s ní. Tohle bude to velmi těžký jumpery. Počkat. Kurec, palec! Ne, to nejde. Hejde, ale musím z druhé strany. Podívejte. Co to? Oh, do prdele, ale málem! Ale to by myslel, až to zkazí. Jamane, to je jak když máš skvělý nápad, ale nemáš na to finance, abys to umožnil. Cože? Wow, Flygare, pěkně řečeno.
Já to teďka trošku upgradenu tady. Prostě to tak, to bylo úplně stejný. No. Ne, tak. Nedávajte moc velký upgrade, to je moc easy potom. No. To jsi říkal už několikrát a pak si jich chcípl. Tak ale Mary Charepa oh! Nahoru. Moje kojda! Stero, proč půjde? Takový jsem vrach, ty vole, vidíš, takhle dopadají všichni skrblíci, vole, vezmu si své peníze ty do hrobu. Ty prdio, tak to byl perfektní jump. Vezmu si jump, své peníze ty do hrobu. Tak to bylo perfektní, ty vole. Abychom se trochu pohnuli, jo? Ty prdio. Moje! Oh! Co to je? Oh! Double kill! Kamo, ty jsi těžně možná prdele přehnali. Ale mi to střelilo přímo do prdele. Teď! No ale to nejde vyskočit, na to bacha. Na to nejde? Jde. Jako já jsem spadl drastickým způsobem. Takhle. Kamo, já to musím si tam oddělat. Kdyby to tam nebylo, tak to máme větší šanci, že? No, technicky za to. Já tak jo, a co já udělám? Co tady, tady, tady tohle. Já to vypnu. Oddělám to. No ne, tady špatný nám. Ne, sakra. Já jsem zapomněl, že tady jsou vlastně ty střílny. Já jsem zapomněl, že jsem chamil, dobrý tady tohle. To je strašně dobrý tady tohle. To je drama ale. Drama alert. Tak co Stero, pojď za mnou. Jdu? No spíš moje, respektive moje coina, pojď za mnou. Do remi. Fasola. Ty ale jak, co jsme to stvořili za zrůdu. Hej tady tohle je strašně těžký. Ne, že se to líbí nahoru, to je super. Magnum opus, to jsou. Ale mi to vyhovuje, když furt budeme umírat, já vyhraju. To ne. Dobrá strategie, kámo. Já vím, kámo. Ježíš, víš, co uděláme na total kill. Já jsem takový smrt. Ty vole, Baxi. Já jsem strašný sadista. Moje. Dík. Moje? Moje. Pořád co? Moje, moje. Ale no tak. Prý moje. Ne, Baxi. Ty vole, ty vole! A jsou to ty dveře! To si děláš prdel, ne? Je to brzy, ono to nejde ubrzit, ty to musíš ještě vytajmovat. Hej kamo, ty to musíš ještě vytajmovat u těch dveří. Ty musíš ještě vytajmovat ty dveře, protože ty se tam nemůžeš zastavit. To je spousta zlých momentů. To je hrozně šíleně těžký. Ale víš to, já to asi možná teďka to trochu ulehčím. Co to je? No! Je to tak! Ne, co to tam je za mordu? Díky. Hej, všimli jste si, že ještě cože, to je tvoje, jak to? Co? Dobrý, klidu, klidu. Stero, jdeš dolů! Stero, zdej to! Ne. Někdy, co pak jsem nějaký flygun? Abych to vzdával tady. Já už jsem v cíli. A přesně proto to nesmím vzdávat. Oh! Ne! Sakra! Mi se líbí, pak... Ne, ale tak do prčic. Melicharek. Ne, máš coinu, ne, nemá coinu vlastně, Stera jí měl. Nemá. A coinu v kapse nemám, zlatý mince mi sice v kapse nekřestí, ale výhra ano. Děláme competition trochu víc juicy. Nice, souhlasím. Díky. Zase ani jedna, já jsem tam vždycky dřív než ty. Co to? Výborně, Melicharek. Ty vole, říkaj, jsem chtěl skočit. Ne, ne! Dobrý, klid, Steraku, uklidni se, ty internetová bestie. Vezmi si tuhle věc ještě. Kamo, to je tak strašně těžký! To je hajzl, doufám, že tam nedojde. Ne! No, no to, dvě coiny! Dvě coiny! Ne! Jedna a druhá, chlapci! A furt mám víc, dobře. Ale ne na dlouho, protože už zbývají jen tři kola. No, no, tak jo, často dotáhnu, Roši, často bych se začal snažit. Já si myslím, já si myslím. To je Spike, když se ho dotkne. Baxi, většinou si dělají to, že když na to skočíš, tak umřeš. Tak já to tam jenom tam dát na zkoušku, okej? Okay? Okej. Okay. Jo, ale tak co to asi je? proč já? Aha, to je šupak. A takhle se to vyhrává, Melichare, protože ty už se do toho cíle nedostaneš. A to se postarám. Vlastně. Oh, let's go! Baxi, kdy jsi to dal? To je frajer. Počkat, underdog? Ale... Ne? Jo, comeback. Let's go. Comeback. Tak pojďme, ještě teďka dvě coiny sfarmíme a jdeme na výhru. Oh, ulala, co jsme tady mohli přidat? Nějaký dáreček bychom vám tady mohli dát, co na to? Melichare. Ne, žádný tvůj triček už nebude. Kamo, uvědomuješ si, že teďka nejsme schopni jako to vůbec dát.
No. Hey, jo, kámo, přesně to si uvědomuji. Teď to bude těžké. To bude takové obtížné. Když budete chtít jít na tu jolovinu tam dole, tak hodně štěstí, pojďte do toho. To jo, běžte první, já se na to nemůžu koukat ani. No já si chci podívat na to, jak Flygun chcípne jako celkem. Ok, než druhý boxy, ale nice. Co to je? Já jako druhý. A to druhej. Šlo přeskočit. A já myslím, že jsem našel cestu, jak to udělat. Já jsem totiž proto šel poslední. To je hajzel. LOL, to doskočíš? Ne, ne, já, jako já jo, ty ne. Tež, a odemknul jsem si, pro Backstrixe, já jsem ti odevzal mention. Děkuji. To je Han Solo. Han Solo. Vypni tohle video, Backstrixy. Smaž to. Vypni to, smaž to. Teď jsme dostali strašně potroleno, že? To je pohrozný, ty jo. OK, ode mě to bude dneska oficiálně úplně všechno. Jestli budete chtít vidět více, nebo jestli se vám tady dole líbou, určitě můžete nechat palec dolů, že budeme se toho moc vážit, klidně víc natočíme, není to žádný problém. Nicméně ještě jednou bych vám chtěl poděkovat, že jste tady se mnou vydrželi až do konce. A budu se vás opět těšit do dalšího videa. Ty zatím čau!